Je úterý 26. května a na Kralupské radnici visí černá vlajka. Město se připojuje k tichému protestu Svazu měst a obcí proti vládnímu návrhu na změnu financování kompenzačních bonusů. Ty by měly být nově spolufinancovány z rozpočtu samospráv. Jelikož se to města bytostně dotýká, protože pokud jde o peníze, tak vždycky to je doschoulostivá záležitost, tak jsme se rozhodli teda, že ten protest podpoříme. Obce a kraje v republice můžou přijít přibližně o 15 miliard korun. Jsou to peníze, které už nikdy nedostanou. A i když paní ministryně Schillerová říká, že obcím to bude nějakým způsobem kompenzovat nebo jim dá možnost ty peníze získat nějakými dotacemi nebo nějakými granty, tak do dnešního dne není jasné, jakým způsobem to bude probíhat a hlavně jaký bude klíč a kterým obcím se to bude přidělovat. Ohrožené budou zejména investice jednotlivých obcí. 40 milionů korun. To je předběžný odhad částky, o kterou můžou Kralupy nad Vltavou přijít v důsledku změny financování kompenzačního bonusu na podporu živnostníků a malých podnikatelů během pandemie koronaviru. Vláda na jedné straně peníze sbírá a na druhé je bude jaksi přerozdělat, to bude rozhodovat o tom, co ty obce budou dělat. Proč rovnou ty peníze nedají těm živnostníkům? A ještě nás drží v kleštích v tom, že my, když proti tomu budeme protestovat, tak si samozřejmě proti sobě poštveme ty malé SRO a ty živnostníky, že jim ty peníze bereme. My jim je skutečně nechceme brát. Jestliže vláda, jak jsem říkal, na jedné straně nám má vzít a pak nám má v nějakém dalším období přidat z jiných peněz, tak ať z těch jiných peněz rovnou teda těm živnostníkům. Město má na letošní rok odsouhlaseno projekty za 70 milionů korun. Investiční akce, které ještě nejsou vysoutěženy, budou kvůli nedostatku peněz odloženy na příští rok. Jedná se například o demolici bývalé trafostanice nebo bývalé budovy nádraží. Největší akce, která je Čechova komunikace, která je za více jak 20 milionů korun. Bude se začínat se stavbou parkovacích stání Holuba. Staví se dotační akce, které samozřejmě mají spolufinancování města. A tam, kdybychom to nepostavili, tak ty dotace, řeknu ty peníze zadarmo, v uvozovkách zadarmo pro město nevyužijeme a budeme se vracet. A nepostavil by se například chodník 28. října nebo chodník u Štátuje, což samozřejmě nechceme, takže to budeme muset dofinancovat tam. Město se podle dosavadních odhadů nebude muset zadlužit. K sanování neočekávaného schodku v rozpočtu využije rezervu města, kde se nachází přibližně 20 milionů korun. A také peníze z fondů příspěvkových organizací, kde je 15 až 17 milionů korun. Vedení radnice také vyzvalo své zaměstnance k šetření na provozních prostředcích. Žaneta Svobodová, Kralupy TV.